Translation. O my merciful Lord Chaitanya, may the nectarine Ganges waters of your transcendental activities flow on the surface of my desert-like tongue. Beautifying these waters are the lotus flowers of singing, dancing, and loud chanting of Krishna's holy name, which are the pleasure abodes of unalloyed devotees. These devotees are compared to swans, ducks, and bees. The river's flowing produces a melodious sound that gladdens the ears. Překlad. O můj milostivý pane Čejtaňo, nechť tvé nektarové transcendentální činnosti, které jsou jako vody Gangy, plynou po povrchu mého jazyka, který připomíná poušť. Tyto vody jsou zkrášlovány lotosy v podobě zpívání, tančení a hlasitého opěvování Krishnova svatého jména, které jsou pro ryzí oddaný místy radovánek. Tito oddaní jsou přirovnáni k labutím, kachnám a čmelákům. Melodický zvuk proudu této řeky těší jejich uši. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Our tongues always engage in vibrating useless sounds that do not help us realize transcendental peace. Význam je božské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupády. Naše jazyky neustále vydávají zbytečné zvuky, které nám nepomohou realizovat transcendentální klid. The tongue is compared to a desert because a desert needs a constant supply of refreshing water to make it fertile and fruitful. Jazyk je zde přirovnán k poušti, protože má-li ploušť plodit a rodit, potřebuje neustálou dodávku osvěžující vody. Water is the substance most needed in the desert. Voda je na poušti tou nejpotřebnější látkou. The transient pleasure derived from mundane topics of art, culture, politics, sociology, dry philosophy, poetry, and so on is compared to a mere drop of water, because although such topics have a qualitative feature of transcendental pleasure, they are saturated with the modes of material nature. Pomíjivá radost ze světského umění, kultury, politiky, sociologie, suché filozofie, poezie a tak dále je přirovnána k pouhé kapce vody, neboť i když tyto náměty kvalitativně vyhlížejí jako transcendentální blaženost, jsou prostoupené kvalitami hmotné přírody. Therefore, neither collectively nor individually can they satisfy the vast requirements of the desert-like tongue. Z toho důvodu nemohou ani jednotlivě, ani společně uspokojit nedozírné požadavky jazyka, který je jako poušť. Despite crying in various conferences, therefore, the desert-like tongue continues to be parched. Jazyk i navzdory řečnění na různých konferencích zůstává vyprahlý. For this reason, people from all parts of the world must call for the devotees of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu, who are compared to swans swimming around the beautiful lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu, or bees humming around his lotus feet in transcendental pleasure, searching for honey. Z toho důvodu se musí lidé ze všech částí světa obrátit na oddané pána Sri Chaitanya Mahaprabhua, jež jsou přirovnáni k labutím, plujícím okolo překrásných lotosových nohou Sri Chaitanya Mahaprabhua, nebo k čmelákům, kteří bzučí okolo jeho lotosových nohou a plní transcendentální blaženosti hledají med. The dryness of material happiness cannot be moistened by so-called philosophers who cry for Brahman, liberation, and similar dry speculative objects. Takzvaní filozofové, kteří volají po Brahmanu, osvobození a podobných suchých spekulativních cílech, nemohou suchopárné materialistické štěstí obdařit žádnou vláhou. The urge of the soul proper is different. Samotná duše má jiné potřeby. The soul can be solaced only by the mercy of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu and his many bona fide devotees who never leave the lotus feet of the Lord to become imitation Mahaprabhus, but all cling to his lotus feet like bees
that never leave a honey-soaked lotus flower. Duše může najít útěchu jedině milostí Pána Šri Chaitanya Mahaprabhua a jeho mnoha pravých oddaných, jež nikdy neopouštějí lotosové nohy Pána a nesnaží se stát jeho napodobeninami, ale drží se u jeho lotosových nohou jako čmeláci, kteří nikdy neopustí lotos plný medu. Lord Chaitanya's movement of Krishna consciousness is full of dancing and singing about the pastimes of Lord Krishna. Hnutí Pána Chaitani, hnutí pro vědomí Krišny, se vyznačuje tancem a opěvováním Krišnových zábav. It is compared herein to the pure waters of the Ganges, which are full of lotus flowers. Zde je přirovnáno k čisté vodě Gangy, plné lotosových květů. The enjoyers of these lotus flowers are the pure devotees who are like bees and swans. Z těchto květů se těší čistí oddaní, kteří jsou jako čmeláci a labutě. They chant like the flowing of the Ganges, the river of the celestial kingdom. Jejich zpívání se podobá proudu Gangy, řeky nebeského království. The author desires such sweetly flowing waves to cover his tongue. Autor touží potom, aby tyto sladce plynoucí vlny zalily jeho jazyk. He humbly compares himself to materialistic persons who always engage in dry talk from which they derive no satisfaction. Pokorně se přirovnává k materialistům, kteří se neustále věnují suchopárným řečem, které jim neposkytují žádné uspokojení. If they were to use their dry tongues to chant the holy name of the Lord, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, as exemplified by Lord Chaitanya, they would taste sweet nectar and enjoy life. Kdyby místo toho použili své vyschlé jazyky ke zpívání svatého jména Pána, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, jak to předvedl pán Chaitanya, mohli by vychutnávat sladký nektar a užívat si života. Krishnot kirtana gana nartana kala pato jani brajita sadbhaktavali hangsa chakra madhupa shreni vihar aspadam karnanandi kaladvanir vahatu me jiva maru prangane Shri Chaitanya dayanidhe tavallasal lila sudha svardhani. This verse is a description of Lord Chaitanya's merciful Sankirtan movement. Tento verš je popisem milostivého sankirtanového hnutí pána Chaitanya. Very poetically compared to the Ganga, které je velice poeticky přirovnáno ke Ganze. The Ganga here is compared to the dancing and singing about the pastimes of Lord Krishna. A Ganga tady je přirovnána k zpívání a tančení a opěvování zábav pána Krišny. The Ganga is intimately connected with the lotus feet of Lord Krishna. Ganga je důvěrně spojená s lotosovými nohami pána Krišny. Ganga, she comes down from causal ocean having bathed the lotus feet of the Lord. Ganga se stupuje z příčinného oceánu poté, co omyla lotosové nohy pána. So in that sense, she's very intimately connected with the Lord. Takže v tomto smyslu je velice důvěrně spojená s pánem.
And she's always glorifying the Lord. A vždycky opěvuje Pána. It's very difficult to separate the Ganga from Krishna. Je velice těžké oddělit Gangu od Krishny. And similarly, Lord Chaitanya Mahaprabhu's Sankirtan movement is always glorifying Krishna. Podobně i Sankirtanové hnutí Pána Chaitanya pořád opěvuje Krishnu. It's especially known for its chanting and dancing. Zvláště je známé svým zpíváním a tančením. And the chanting and dancing is flowing everywhere. A to zpívání a tančení proudí všude. Sometimes we may feel a little embarrassed because it's not so well known outside of India. Někdy se možná cítíme trochu trapně, že, protože to není mimo Indii až tak dobře známe. But then it should become well known. No ale tak by se to mělo stát dobře známým. Just like in the 1950s there was a new polio vaccine. Salk and Sabin invented some. These are two men. One, Mr. Salk and Mr. Sabin. They invented some new polio vaccine. A v 50. letech nějací dva pánové, Salk a Sabin, vynalezli novou vakcínu proti polio, to je neštovicím, obrna. Neštovice. Tak já nevím, proti určité nemoci. And because polio was a disease, it was especially for children. It was very many children were getting polio, so they finally came up with this how to stop polio. A zvlášť malé děti mívali hodně tuhle nemoc, takže oni vynalezli lék, jak ji zabránit. So children, of course, don't like shots. They don't like injections. Ale děti samozřejmě nemají rádi injekce. I think even adults don't like injections. Já myslím, že ani dospělým se moc nelíbí dostávat injekce. But especially children are not inclined. Ale zvlášť dětem se to nelíbí. So how could they get the children to take the medicine? Takže jak mohli děti přesvědčit, aby přijali tu medicínu? Well, they put it on some liquid and then they poured it on sugar cubes. Takže to dali do určité tekutiny a potom to dali do nějakých cukrových kapslí. And then all the children, when they went to school, they decided that every child is going to take the polio vaccine on the sugar cube. No a potom ve škole se říkalo, teď každé dítě si vezme tu vakcínu v těch cukrových tabletách, kostkách. So all the children came and they liked the sugar and that was it. No takže všechny děti přišly a ten cukr jim chutnal a bylo to v nich. And that way they got their polio vaccine. Tak dostali tu svoji vakcínu proti neštovicím nebo And they were prevented. Because there are two opinions what is this polio either. Is it? Some say it's one kind of disease, the others claim no, it's another one. It's a disease that makes people crippled. I mean, they can't walk very good. Takže to bude obrna. Okay. So it speaks in favor of one option. Mm-hmm. Yeah. So they all took this polio vaccine in the form of a sugar cube and they were free from getting polio. Takže oni si vzali tu vakcínu proti obrně v cukrových kostkách a pak jim nehrozila obrna. The point is, when something's good, it should be widely distributed. Takže jde o to, že když je něco dobrého, takže by se to mělo doširoka šířit. And they didn't even charge for this vaccine. A dokonce ani za tu vakcínu nic neúčtovali. Because it's so important, they gave it out for free. Protože to bylo tak důležité, tak to dávali zadarmo. Similarly, this Sankirtan, this chanting of the holy names is so important. It's such a powerful medicine. It should be given out very freely to everyone.
Podobně tento sankirtan, zpívání svatého jména, je tak mocná a důležitá medicína, že by se měla dávat zadarmo všem. Enechyo shadi maya nashi baro lagi hari nama maha mantra lau tumi magi. This is the medicine which will cure all the diseases, and Lord Chaitanya is asking, please just take this medicine. To je medicína, která vyléčí všechny nemoci a pán Chaitanya jenom prosí, vezměte si tu medicínu. And the medicine is the chanting of the holy names. Tu medicínou je zpívání svatých jmen. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Every man, woman, and child should get their medicine, the holy name. Každý muž, žena i dítě by mělo dostat tuhle medicínu v podobě svatého jména. And very sweetly presented. Velice sladce prezentováno. With nice instruments and mridangas, kartals, etc. Pěkným doprovodem hudebních nástrojů, mridangy, kartály a tak dále. Flags, festoons. A různé prapory a vlajky. It's like where did we, yes, on Harinam here we have, and also we were just at a Rath Yatra festival in Heidelberg a few days ago. It's also very nice. Jako tady děláme na Harinámech a před pár dny jsme byli na Rath Yatře v Heidelbergu, která byla také velice pěkná. These type of, festivals with Lord Jagannath and chanting and dancing, this is the medicine. Tyhle festivaly s pánem Jagannathem a zpíváním, tancováním, to je medicína. This is what the hearts are yearning for. To je po čem srdce prahnou. One man, respectable man, he was learned man, he was there and he was asking questions about the festival. Byl tam jeden takový ctihodný, učený pán, který se ptal různé otázky ohledně festivalu. So we were telling him that now everyone who is there has become spiritualized by the presence of Lord Jagannath. Tak jsme mu říkali, že každý, kdo tam v tu dobu je, tak je zduchovněný přítomností pána Jagannatha. So he thought that was very nice. No, on si říkal, že je to velice pěkné. And we were trying to get him some prasadam. A my jsme se snažili přesvědčit, aby si vzal nějaké prasádam. So one of my godbrothers was there. He went around trying to find some sweet balls to give him prasadam. Byl tam jeden můj duchovní bratr, který běhal, aby sehnal nějaké sladké kuličky pro ně, aby měl prasádam. But he didn't exactly find sweet balls. No, ale nemohl sehnat sladké kuličky. They had them in packages. He couldn't find any of those. Nic takového nemohl sehnat. But he found some kind of halava in his hand. Sehnal aspoň do dlaně trochu halvy. So he said, he thought it was for me. I said, go get some prasadam. He thought I wanted it for me. Já jsem mu poslal, ať se žene nějaké prasádam, tak on si myslel, že to je pro mě. So he brought me some halava in his hand. Takže mě přinesl v dlani trochu halvy. I said, well, make it into a ball. Já jsem říkal, udělej z toho kuličku. So he made it into a ball. On z toho udělal kouli. I said, now give it to him. He said, oh, it's for him. Tak jsem říkal, no a dej to jemu. Aha, to je pro něj. So it didn't look very, it was kind of, it wasn't exactly a solid ball. It was kind of a wettish halava ball. Takže to nebyla až tak pevná kulička, ale taková navlhlá koule z halvy. I was a little worried that the man might not take it. Tak jsem se trochu bál, že si to ten pán nevezme. But Himasharira, the devotee who was with me, he was quite enthusiastic. Ale ten oddaný, který to udělal, byl docela nadšený. And he gave it to him, said, here, just take it all, eat the whole thing. Takže mu to podal a říkal, no jenom si to tam strčte celé, to sněste. And the man, he just put the whole thing in his mouth and he ate it. A
Ten pán si to celé strčil do pusy a snědl to. I said, "Wow, that's I'm quite impressed. You had a lot of faith." Takže já jsem říkal, no pane, to jste na mě teda udělal dojem, že máte takovou víru. He said, "Yes, I know that Hare Krishna food is always wonderful." A on říkal, no já vím, že jídlo od Hare Krishna je vždycky úžasné. So the reputation is there that Hare Krishna food is very good. Takže už máme tuhle pověst, že jídlo Hare Krishna je velice dobré. And it's actually true because the devotees are preparing the food with love and devotion and meditation. No to je pravda, protože oddaní připravují jídlo s láskou, oddaností, meditací. And pure ingredients. Jsou tam samé čisté složky. And then they offer to Krishna. No a potom to obětují Krishnovi. So who prepares food like that? Kdo takhle připravuje jídlo? Nobody else. Nikdo jiný. Nowhere. Nikdo. So only Krishna food is like that. Tak jenom Krishnovo jídlo je takové. So he appreciated that. Then another gentle lady, respectable lady, she said, "Could you explain to me what's going on here?" Takže ten pán to ocenil a potom zase nějaká ctihodná paní přišla. Můžete mi vysvětlit, co se tady děje? She said, "What's actually happening up there? You know, because on the cart there were the deities, and they were taking the deities off the cart. The festival was near the end." Že to už bylo ke konci festivalu, kdy jsme božstva snášeli z vozu. I said, "Well, Lord Krishna is coming off the cart, and his brother and sister are also coming off." No tak já jsem říkal, no pán Krishna se stupuje z vozu a jeho bratr a sestra taky se stupují. She said, "Oh, okay, thank you very much." Tak ona říkala, aha, no tak děkuji moc krát. So this is what the heart is yearning for. Tak to je, po čem srdce prahne. To see Lord Jagannath, Lord Balaram, Subhadra. Vidět pána Jagannatha, pána Balarama, Subhadru. What could be more interesting than that? Co by mohlo být zajímavějšího než tohle? And purifying. A očistného. And then the chanting. A potom zpívání. Constant kirtan. Neustálý kirtan. There's no music that compares to it. Taky žádná hudba se s tím nedá srovnávat. You may say, well, Bach, what about Bach and Beethoven? No tak oni řeknou, a co Mozart. Bach? Beethoven, Mozart. Good music. Dobrá hudba. It may be nice music, but it cannot compare to the Lord's holy names. Tak to může být pěkná hudba, ale nedá se srovnávat se svatými jmény Pána. Because even it's nice music, it's still produced here in the material world. Protože i když je to pěkná hudba, tak pořád je vytvořená tady v hmotném světě. It's produced from the three modes of material nature. Je vytvořená ze 3 kvalit hmotné přírody. It's vibrated by material instruments, with material hands, with material minds. Rozeznívaná hmotnými nástroji, hmotnýma rukama, hmotnými myslemi. But the Sankirtan, Golokera Premadana Harinama Sankirtana. This Sankirtan, chanting of the holy names, is imported from Goloka Vrindavan. No ale Sankirtan, zpívání svatých jmen, to je import z Goloky Vrindavan. Therefore, nothing can compare to it. Takže s tím se nic nedá srovnat. It's in a class all of its own. To je třída sama o sobě. This is the best public relations that we can do, is to chant the holy names. A to je nejlepší, jak můžeme kultivovat vztahy s veřejností, je zpíváním svatých jmen. Very enthusiastically, very with nice decorations, nice instruments. Velice nadšeně a s pěknými ozdobami, pěknými nástroji. What could be better advertisement for Hare Krishna than chanting like that?
Co by mohla být lepší reklama pro Hare Krishna než takové zpívání. We don't have to spend lots of money. Nemusíme utrácet spoustu peněz. To pay for creating a good image. Abychom platili za to, že si vytvoříme dobrý image. They have a thing now called branding. Jako teď Communications companies, they have a thing called branding. They help you make a brand. Teď mají komunikační společnosti takové značkování, že vám pomůžou vytvořit si značku. But we already have our brand. Ale my už máme svou značku. Our brand is chanting Hare Krishna. Naší značkou je zpívání Hare Krishna. And wherever we go, whomever we meet, we should give them Hare Krishna. No, kamkoliv jdeme, jakoukoliv potkáme, tak bychom jim měli dát Hare Krishna. When I go through the airport, you know, they have the security check. Když jdu na letiště, tak tam je ta bezpečnostní kontrola. So I have my black bag here. Já sebou mám svou černou taštičku. Every single time they say, is this your bag? Tak oni pokaždé řeknou, to je vaše taštička? I say yes. Já říkám ano. They say, can you open it up, please? Tak oni řeknou, můžete to prosím vás I need to otevřít. look inside. My se potřebujeme podívat dovnitř. I said, I know what you're looking for. Já jsem říkal, já vím, co hledáte. They say, okay, where is it? Tak říkali, no dobře, kde to máte? And I open it up and I pull this out. No já to otevřu, vytáhnu tohle. And this is what I do. A tohle to tam Hare dělám. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Then I start dancing. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gaur Premanande, Hare Hare Bo. And they love it. A jim se to líbí. Although sometimes they try to act like this is against the regulations. Když někdy se snaží tam říkat, tohle to nejsou správné jako veřejné vztahy tady. But then they start smiling and Ale pak se začnou usmívat. and then they say thank you very much A řeknou mnohokrát děkujeme. and put it back. A já to zase zabalím. You have to somehow or other get the chanting out. Takže musíme nějak to zpívání dostat ven. Actually, we don't have any other business. Vlastně nemáme nic jiného na práci. Sometimes we think we have lots of other things to do, but really we just have to chant Hare Krishna. Někdy si myslíme, že musíme dělat spoustu jiných věcí, ale ve skutečnosti musíme jenom zpívat Hare Krishna. What else is there to do? Co jiného jako bychom měli dělat? Really, we just chant. Chanting, dancing and feasting. That's our motto. Takže to je naše motto, zpívat, tancovat a hodovat. That's a very happy it's a happy activity. A to je velice radostná činnost. Makes everyone happy. Že všichni z toho mají radost. Even if they are jokingly doing it. Dokonce i když to dělají z legrace. Doesn't matter. Na tom nezáleží. Still they benefit. Stejně z toho mají prospěch. Even if they're like I was at the airport and we were passing by and one man, he was singing Hare Rama, Hare Rama. And he wasn't doing it in a very, nice way. Jako jsme šli po tom letišti a tam nějaký pán nás Hare Rama. Nebylo to moc pěkné. He was he was being critical. Byl takový kritický. But still we appreciate it. Very nice. A my jsme to přesto ocenili, pěkné. Because the chanting is so powerful that even if it's done in a critical mood or joking, it still has the benefit. Zpívání je tak mocné, že když se to dělá v kritické náladě nebo z legrace, tak to přináší prospěch. The Vedas say there was one Muslim one time and he was being gored by a
by a hog, by a boar. Jako Véry říkají, že byl Wild boar. nějaký muslim, kterého prostě nabodlo divoké prase, kanec. Now for Muslims, boars are they're considered to be impure. No a pro muslimy jsou ta divoká prasata nečistá. Condemned. If it's condemned. And imagine if someone's being killed by a condemned impure boar. To jsou zatracená, prostě odsouzená zvířata. A teď si představte, že takové zvíře někoho zabije. The word for this in Arabic is haram. No a arabské slovo proto je haram. Haram. This is a horrible. This is the most horrible thing is happening. Haram. This is so condemned. To je hrůza, se stalo něco příšerného. So this man was being killed and he was saying haram, haram. Takže ten muž byl takhle zabit a přitom volal haram, haram. But haram also means oh my dear Lord Ramachandra, oh my dear Lord Ramachandra. Ale haram taky znamená o můj drahý pane Ramachandra. So he got liberation, went back to Lord Ramachandra. Takže získal osvobození a šel zpátky za pánem Ramachandrou. Because the name of the Lord is absolute. Protože jméno pána je absolutní. Doesn't depend whether someone understands it or not. Nezávisí na tom, jestli mu někdo rozumí nebo ne. Ajamil was so sinful, he was simply engaged in sinful activities for the large portion of his life, but at just the last moment before he was due to die, he chanted the name Narayan. Ajamil byl velice hříšný, větší část svého života strávil jenom hříšnými činnostmi, ale v poslední chvílích svého života jenom volal jméno Narayan. And he was saved. A byl zachráněn. This is the power of the holy name. Taková je síla svatého jména. Harinama, Harinama, Harinama eva kevalam kalo nasteva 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 gatiranyata. So when something is repeated 3 times, that's for special emphasis. Pokud se něco zopakuje 3krát, tak je tomu dán zvláštní důraz. It's like if someone says to a child, this must be done, this must be done, this must be done. Jako když někdo řekne dítěti, tohle musíš udělat, to se musí udělat. Then there's no more doubts. 2 times they may think, well, maybe it's not so important. Tak už potom nejsou pochyby. Kdyby se to řeklo jenom 2krát, tak si budou myslet, možná to není tak. Like if you say, do it, they can say, well. Jako když jim řeknete, udělej to, tak si řeknou, no možná. Do it, they go, I'm not so sure that he... Udělej to, no nevím. Do it. Ne, udělej to, koukej to udělat. Then there's no doubt. A pak není pochyb. There's no way to get out. There's no escaping it. A pak už se tomu nedá vyhnout. So this Harinama, Harinama, Harinama 3 times. Takže Harinama, Harinama, Harinama 3krát. Chant the holy names, chant the holy names, chant the holy names. Zpívejte svaté jména, zpívejte svatá jména, koukejte zpívat svatá jména. Then 3 times again. Nasteva, Nasteva, Nasteva. There's no other way, there's no other way, there is no other way. A pak zase 3krát. Nástěva, nástěva, nástěva. Není žádná jiná cesta, není žádná jiná cesta, není žádná jiná cesta. No karma, not by karma, not by jnana, not by yoga. Ani pomocí karmy, ani pomocí gyány, ani pomocí yogi. Only by chanting Hare Krishna. Jedině pomocí zpívání svatého jména. So, very strong statement for Kali Yuga, in the age of Kali. Což je velice silné prohlášení pro věk Kali. And we are firmly in the age of Kali. No, my jsme teď tady uvízlí ve věku Kali. So nothing else will work. A nic jiného nebude fungovat. Only chanting will work. Jenom zpívání bude fungovat. And chanting it's so easy. No to zpívání je tak snadné. What could be easier than chanting?
Co by mohlo být snadnějšího než zpívání? You don't have to be a scholar, you don't have to be rich, you don't have to be of a particular religion, you don't have to be born in some family. Nemusíte být učení, nemusíte být bohatí, nemusíte patřit k určitému náboženství nebo se narodit v nějaké rodině. We were on Harinam in Prague a few days ago. Jsme před pár dny byli na Harinámu v Praze. So there was one homeless man, you could tell he was an alcoholic. Tak tam byl jeden bezdomovec, alkoholik. But he was the most enthusiastic. Ale ten byl ze všech nejnadšenější. So all right, come. So now he started just chanting. He was off in his own world, chanting and dancing. Že to vlastně takhle pro něj to byl celý svět, že zpívání, tancování. Now from the ordinary point of view, he was, not respectable at all, homeless person. A z obyčejného pohledu vůbec nebyl nějaký úctyhodný člověk, bezdomovec. But when he was chanting, he was the most respectable person there. No ale když zpíval, tak byl nejúctyhodnější ze všech. Without a doubt, he was the star of the show. To byla hlavní hvězda představení. Chanting and dancing. Jenom zpíval, tancoval. Because he was engaged in the Yuga Dharma, the method of self-realization for this age. Protože vykonával Yuga Dharmu, metodu seberealizace pro tento věk. Sometimes such persons are better candidates than those who are, so-called respectable in society. Někdy jsou takovéhle osoby lepší kandidáti než takzvaně ctihodní členové společnosti. Because such persons, they're downtrodden, they're disrespected, but they're humble also. Protože takové osoby jsou prostě na dně a vůbec v neúctě, ale zároveň jsou pokorní. So I remember once we were having, it was a Halloween celebration. Jako jsme jednou byli na oslavě Halloween. Do you know what Halloween is? Víte, co to je? People dress up like ghosts and hobgoblins. Že se lidi oblékají jako duchové a nějaký skřeti. So it was a big event. They blocked off the whole city. Everyone was there, millions of people. Takže to bylo velká událost, celé město v ulicích, tam miliony lidí. And everyone was drinking beer. Všichni pili pivo. So you would think, oh, this is not very good. People are intoxicated. Tak byste si řekli, no to není moc dobré, teď oni jsou opilí. Intoxication is breaking the principles. To znamená, porušují zásady. But we were there chanting. We had our Hare Krishna band playing for hours and hours and hours. And the people were just dancing and singing like anything. Ale my jsme tam prostě zpívali, hráli se svou skupinou Hare Krishna mnoho hodin a ty lidi jenom tancovali a zpívali jak po závod. There's no hard and fast rules for chanting Hare Krishna. Pro zpívání Hare Krishna neplatí žádná pevná přísná pravidla. Even if you've drunk 3 or 4 big bottles of beer, that's not a disqualification for chanting Hare Krishna. Dokonce i když jste vypili 4 velká piva, tak to vás nediskvalifikuje od zpívání Hare Krishna. Doesn't mean, oh, look, they're drinking, don't let them chant, don't give them the mantra. To neznamená, že když někdo pije, tak řekneme, těm nemůžeme dát mantru, lidi oni pijou. No, they're even better candidates. Ne, to jsou ještě lepší kandidáti. Lord Chaitanya is so merciful. He's patita pavana, hetu tava. He's the savior of the most fallen. Pan Chaitanya je velice milostivý, patita pavana je spasitel nejpokleslejších. And here the devotees of the Lord, the unalloyed devotees, they're compared to the bees and the swans and the ducks, like that. No a pánovi čistí oddaní se přirovnávají k těm čmelákům a labutím kachnám. That are enjoying the lotus flowers in the
the Ganges River. A těší se z poslechu melodického zvuku řeky Gangy. In other words, they're enjoying this chanting of the holy names. Těší se ze zpívání svatých jmen. Swans, you know, they go into the lotus flower and they enjoy there. Jako labutě se zaplétají někde mezi lotosové květy a tam si užívají. Now one thing is the lotus flower is one of the few flowers or plants that is totally edible. Everything about the lotus flower is edible. Lotosový květ je jedna z rostlin, která je celá jedlá, kterákoliv část z ní je jedlá. So I don't know what the swans do inside there. Do they eat or do they just does anyone know? Nevíte někdo, co vlastně labutě dělají s těmi lotosy? His beak in the... Tam strkají zobáky do lotosu, jestli to jedí. Anyway, swans, they enjoy the lotus flower. They swim in the clear lakes. Takže labutě si užívají lotosových květů a plavou v čistých jezerech. And the bees, they like also the lotus flower to take the honey out. No a ty včely nebo čmeláci taky mají rádi lotosové květy, protože z toho mají med. So there needs to be a lot of chanting. Takže je potřeba spousty zpívání. Kirtaniya sarahari. Because when you think so much music is being played on the radios, television, everywhere, CDs. Když na to pomyslíte, tak všude hraje spousta muziky v rádiu, v televizi, z CDček. It's music, but it's conditioning the people to remain in the material world. Je to hudba, ale ta podmiňuje lidi, aby zůstávali v hmotném světě. The words are materialistic and the sounds are materialistic. Ta slova jsou materialistická, zvuky jsou materialistické. But the Hare Krishna words, they're transcendental. Ale slova Hare Krishna jsou transcendentální. Give liberation. A dávají osvobození. And the music is also nice. Hudba je taky pěkná. Doesn't matter so much what the tune is. Ani moc nesejde, jaká je melodie. The melody, yeah. If somehow or other they can be encouraged to chant. Jestli nějakým způsobem je možné je povzbudit, aby zpívali. Yeah. What is the tune for the Czech national anthem? Jaká je melodie české hymny? How's it go? Okay. Thank you. That's different than I was thinking it was another tune. Myslel, že to byla jiná melodie. They play at the end when you arrive in Czech Airlines. They play this tune, and I thought it might be the national anthem. Že oni vždycky něco pouští, když se přilítá českými aeroliniemi a myslel, že to je hymna. I can't quite remember that tune. A nějak si nebudu vzpomenout na tu melodii. Anyway, but it goes well with Hare Krishna. That's why I was saying it. Ale já jsem o tom začal mluvit, protože to sedí pěkně na Hare Krishna. You can put Hare Krishna to many different tunes. Že Hare Krishna se dá zpívat na mnoho různých melodií. So, somehow or other, if the chanting is there, then everything becomes purified. No, prostě když se zpívá, tak se všechno očišťuje. It gives the life of transcendental knowledge
To dává život transcendentálního poznání. It cleanses the heart of all the dust accumulated. A očišťuje srdce od všeho nahromaděného prachu. That dust means lust, anger, greed, fear, all those things. A ten prach, to je chtíč, hněv, chamtivost a strach a všechny tyhle věci. It cleanses all that. A to všechno se očišťuje. You don't have to go to special seminars and how to get rid of different, deficiencies. Just chant. Tak nemusíte chodit na různé semináře, jak se zbavit všelijakých nedostatků, jenom zpívejte. You save a lot of time, a lot of money, just chant. Tak si ušetříte spoustu času a peněz a jenom zpívejte. It's very difficult to remain unhappy if you're chanting Hare Krishna. A když budete zpívat Hare Krishna, tak je velice těžké zůstat nešťastný. So, if you try to be unhappy, say I'm not feeling good, I'm miserable, but if you chant, then it's difficult to remain miserable. Můžete se cítit nešťastný a mizerně, ale když budete zpívat, tak je těžké zůstat v takovém mizerném stavu. So any questions on this verse? Nějaké otázky k tomuhle verši? Že pokud nejsme profesionální hudebníci, zpěváci, bychom neměli radši moc takhle kázat na veřejnost. That some have this opinion that if we are not good musicians, singers, that we should not preach in public in this way by chanting. Well, the holy name is it's so beautiful that even if it's sung by someone who doesn't sing nicely, it becomes beautiful anyway. Že svaté jméno je tak krásné, že i když se to nespívá úplně krásně, tak přesto je to krásné. In other words, something that's so beautiful, how can someone's poor voice contaminate it? Jinými slovy, když je něco tak krásné, jak by to něčí špatný hlas mohl nějak znečistit. It's too pure, it can't be contaminated. To je příliš čisté na to, aby se to mohlo znečistit. Like the sunspots. The sun is so powerful, even though there's some little sunspots, it doesn't contaminate. Stejně jako slunce je tak mocné, že i když jsou na něm nějaké skvrny, tak to tím není poznamenané. Or the moon. The moon may have pockmarks, but it's not ugly because of its pockmarks. Jako na měsíci jsou ty skvrny, ale kvůli nim není ošklivý. Yeah. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he wasn't very much in favor of even melodic chanting or with instruments. Jako když Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur moc neměl v oblibě nějaké hodně melodické zpívání s různými nástroji. Thing is that if someone sincerely is chanting Hare Krishna, even if he's off tune or off key, it doesn't matter. Pokud někdo zpívá upřímně Hare Krishna, tak i když je to falešné a prostě divná melodie, tak to nevadí. It's just, well, it's Krishna, so, and it's the process for this age. Je to Krishna, je to proces pro tento věk. We try as best we can, according to our ability, to make it palatable and sweet, but it's already palatable and sweet. My se snažíme podle svých schopností, co nejlíp můžeme, aby to bylo lahodné a sladké, ale ono už to je lahodné a sladké. There's one devotee in Miami. He goes on Harinam every day. He's been doing it for over 30 years. And
Sometimes he has people with him, devotees with him, and sometimes he doesn't have any people, he goes alone. V Miami je jeden oddaný, který už asi 30 let chodí každý den ven dělat harinám a někdy jich je víc, někdy jde sám. So sometimes he goes alone and he's chanting and some newspaper reporter comes, does an interview, and then sometimes he's on television. So just by going out and chanting, he's spreading the holy name to millions of people. Takže někdy jde sám a občas se stane, že za ním přijde reportér z novin nebo ho nahrajou pustit v televizi a on takhle, i když chodí sám zpívat svaté jméno, tak tím káže milionům lidí. Sometimes I get letters. Someone says, I'm in anxiety. Sometimes, what should I do? Někdy dostávám takové dopisy, no já jsem plný úzkosti, já nevím, co mám dělat. You know what I say? Tak víte, co říkám? I say, you take out a pair of kartals. Tak říkám, no vem si pár kartálů. You open the door. Otevři dveře. You go outside. Jdi ven. Go on the street and chant Hare Krishna. Jdi na ulici a zpívej Hare Play Krishna. the kartals and sing Hare Krishna. Vem si kartály, hraj na kartály a zpívej Hare Krishna. Guaranteed your anxiety will go away. No je zaručené, že se zbavíš z té úzkosti. Other questions? Ještě otázky? There's one. Yes. How does this singing for everyone, even for drunkards and unclean people, fit together with 10 offenses against the holy name? Like if someone sings in critical mood, then isn't it qualified like offense to Vaishnava? Tohle zpívání je jako... What was the last part? If someone Sings in a critical mood. Oh, I see. Okay. Jak to jde dohromady s přestupky, tohle zpívání opilců, anebo když někdo zpívá v kritické náladě, že to je přestupek proti oddanému. Well, they're not in the category of, they're not even qualified to be considered in that way. Že oni nejsou kvalifikovaní na to, aby se takhle posuzovali. They don't know anything. Oni nevědí vůbec nic. So whatever they do, whatever they chant, it's good. Takže cokoliv dělají, jakkoliv to zpívají, tak je to dobré. A special, in other words, it's like a special compensation for newcomers. To je taková zvláštní úleva pro nováčky. Special introductory offer. To je taková začátečnická nabídka. Yeah. No prior qualifications. You don't have to be well behaved or anything. Není potřeba žádné předběžné kvalifikace, abyste se slušně chovali nebo cokoliv. Yeah, they're not penalized for their lack of culture or knowledge. Not penalized. They're not že nejsou punished. Trestáni za svůj nedostatek kultury. I would like to make an advertisement in this connection that there will be this open air music festival. You were there singing once also in Trutnov, big festival, and this year we have a special offer that the rockers and all these people who come there to play music, sing, drink and so on, then they will gather a few days before the festival starts and they will have their small festival in a city, in a small club, and then they will go to the big place for the festival, and they want to make this year for the first time a procession. And the organizer, who's our friend, he may come maybe tomorrow here, but anyway, so he told me that they all want the procession to be led by Hare Krishna devotees chanting as the auspicious beginning of the festival. So yeah. I would like to invite the devotees to participate. Že letošní festival v Trutnově, který asi většinou znáte, open air, prostě velký hudební festival, 20 000 lidí, a tak tam bude taková novinka, že oni chtějí se tam pořádat malý festival už v městě, v klubu, kde bude teda lidí míň, ale už tam budou zpívat, hrát a tak, pít a podobně. A potom, když se zahájení festivalu, tak se bude přesouvat a oni chtějí udělat průvod z toho klubu ve městě na bojiště, prostě do toho areálu.
A všichni ti rockeři, mě říkal Martin Věchet, pořadatel, tak si přejou, aby v čele průvodu šli odaní a zpívali Hare Krishna. Takže jako kdokoliv můžete, nejsem si ještě jistý, jestli to bude ve čtvrtek nebo v pátek, prostě okolo 16. srpna, ale kdokoliv, když se mě zeptáte, jako, tak budete vítáni. Čím víc oddaných, pěkně oblečených v tilaku se zúčastní kirtanu, tak tím líp. Bude to určitě v médiích a tak dále. Takže myslím, že máme... So can we take it that you are blessing this activity? Čaj. Máme požehnání Danavir Maharaje. Other questions? Ještě nějaké otázky? What about this other category of people like presidents and ministers and businessmen? How then make chant Hare Krishna? Jak dovést ke zpívání Hare Krishna lidi, jako jsou ministři a prezidenti a biznismeni? Well, what's the difference? A v čem je rozdíl? Because you said, or the idea was that it's more easy for Oh, I see. people and fallen Oh, people Protože to go on chanting. they're also fallen? že Maharaj říkal, že ty pokleslí lidi na nízké úrovni, že a pro ně je to snadnější začít se zpíváním, ale ti prezidenti jsou taky pokleslí. They're also qualified? Jsou taky kvalifikovaní. It's for everyone, the rich, the poor, the powerful, the weak. Takže je to pro každého, bohatí, chudí, mocní, slabí. If you have the opportunity to encourage them, to teach them to chant, that's very nice. Pokud máte příležitost, jak je naučit zpívat, tak je to velice pěkné. Do we have any? Isn't the Prime Minister, isn't he favorable here? Je tady někdo příznivý, Krishna nějaký consciousness. ministerský předseda? No. Anyway, try to make them favorable as much as possible. Tak snažte si je nějak naklonit, aby to, jak jen to jde. Okay, thank you very much. Shri Chaitanya Charitamrita ki jai.